Tak je to tady. Vyrážíme na hory, ne na kola, ale na snow scooty. Jsme v Rejdicích. Stroje už máme pomalu vyndaný a nalazený. Jenom tamhle to počasí, nahoře na Sizovce, vypadá nic moc. Což je ale taková klasika. Partička už dorazila, už se oblíkáme a za chvíli vyrazíme. Jako není vidět vůbec nic. Tak první jízda volně, ne? Já se bojím, ty vole. My vyrazili všichni nahoru a zjistili jsme, že nemáme nabrušený prkna. Tak Karlo se toho ujmul a... Všichni ostatní chlastají. Všichni ostatní popíjejí svařáčky a Karlo se jedinej maká. Chtěl jsem říct něco z prostýho, ale bylo by to z prostý. Počasí zatím nic moc, čekáme, až se to rozfouká. Tak mlha vypadá, že lehce ustoupila, takže na to bude trošku líp vidět, ale nám je to stejně jedno, protože my jezdíme za každého počasí. Save me from myself.
pokud ještě nikdo z vás neskoušel Snow Scoot, doporučuji. Fakt pro bikery je to ideální varianta pro zimní měsíce.